This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, toto je druhý pád na State of Decay. Grayson zemřel, sousedova smrt. No to jsme to pěkně začali, tohleto. Tak já jsem se ani nestačil ten díl zapnout a on už někdo tady umřel, jo. What? To mi nedalo moc času někoho zachránit tady. Zamoření, dobře, ječouni, no, screamers. Jo, dobrý Lily, hele, ty jsi tam na tom drátě, ale já bych docela rád přivítal tady diváky. Zdravíčko, dobří lidé, tohle je druhý díl State of Decay, který nám nezačal úplně slavně. A jak se můžete povšimnout, doufám, že se to teda nahrává v oboje, jak Audacity, tak Shadowplay. Tentokrát rozhodl jsem se, že tohle to nebudu nahrávat, tyhle ty videa s SOD, nebudu nahrávat s kamerou, protože jednak to blokuje tady výhled, když dávám třeba tapko, tak kam mám dát kameru, jako svojí se svým ksichtem. Není kam, to za prvé, jako abyste viděli jako do té hry, co se tam děje. A za druhý, nemusím taky mít svůj ksicht v každý hře, že jo. Mám to třeba v Mafii, já přiznávám se, že jsem egoistický zmrt, jo, takže mám prostě, snažím se webku, ona to není webka, ale snažím se svůj ksicht při natáčení let's playu dávat do hodně her, ale nemám ho v Half-Lifeu, nebudu ho dávat do toho State of Decay, a je to, musím říct, takový osvobozující, jo, abych tak řekl. Je to osvobozující, protože nemusí člověk koukat furt, jako jak vypadá, že jo, nemusí být upravený u té kamery, tak jasně, mohl bych nahrávat taky jako z idiot, jako prostě s rozčepiřenýma vlasama a nestarat se o zevnějšek, ale když nahrávám už i s tou kamerou, tak opravdu se aspoň trošku ty vlasy ulíznu někam, jo, a snažím se mít nějaký normální vohoz na sobě, snažím se dělat normální grimasy, pokud mě teda něco přímo v tom nevykolejí ve hře, ale tady teď nemám kameru, takže můžu dělat takovejhle ksicht, nebo takovejhle ksicht. A vy nevidíte a tohle toho srazíme. A co jsem to chtěl, teď tady máme nějaké úkoly. Jdeme dělat nějaké, jdeme tady tvořit něco, konečně. O, bacha, tamhle nějaký stádo, aby mě neviděli. Vidíte, tamhle to stádo, vidí toho i na tom radaru, jo. Takže musíme dávat majzlíka, musíme dávat. Tady už jsou určitě i v té kavárně, že jo. Vylezte na vysílač, jo, tam jdu. Ale tady tu kavárnu potom budu chtít prozkoumat. No, jedno po druhým. No tak prosím, vylez tam, děkuju. Děkuju, Májo. Ty jsi taková včelka Mája, víš? Mája to resová, naše vojanda. Jo, bacha, tyjo, jestli mě to stádo zmerčí, tak... Ne, tak když polezu pomalu, tak snad mě nezmerčí ani jeden zombík z okolí. A jako furt se tak jako rozmýšlím, budu to dělat jako na delší sérii, tohleto, minule jsem řekl, že ne, ale... Jako trošku se mi chce, je to taková oddechovka, stejně jako byl ten Conan Exiles. Možná jako změním názor a budu si to chtít nahrávat, jo, jen tak pro sebe, by the way. Ale teď to tady jdem zmapovat, tady je barák, možná je místo pro jako další safe house, staveniště, ok. To bude na lootění, tady toho je, to než zmapuju. Samoobsluha, blablabla, stádo jde od nás pryč, to rád vidím. Musíme tady trošku pokročit už, hele, stádo. Jo, to takhle můžete i označit hordu, jo, takže no, nevím, horda, no, já tomu říkám stádo, ono je to jedno. Prostě hejno zombie. To je další pomenování. Hejno March, skupině Vrance říká odborně hejno. Nevím, jestli to pojedu úplně stejně, jako jsem to jel offscreen. Nalezené vodítko, jo, to je jako, na veterině budeme hledat léky pro Eda, myslím. Sklouzněme se. Ty, jak má úplně rozkročený ty haxny, ne? Majo, ty bys si hodně trénovala leg day, že jo, a twerking. Ach jo, ale ta Lily, jak do toho furt něco vinčuje. Fuk, můj luj. Mám doufám nějakou zbraň, jo, mám zbraň na blízko. Sek, sek, kop, kop, tuc. A už nejsi. Promiň, Lily, budu ti přerušovat tvůj komentář svým komentářem. A já vím, vy mi to zase napíšete jako do komentářů, jako pod video, ne, nemluv do té hry, hele, protože máš tam jiný komentář, že jo, tak, ale já nedělám walkthrough na tu hru, já dělám let's play, takže budu si žvat něco chci, je to moje video. Počkej, co to, aha, zamoření, můj luk, tak jsem nechtěl, pardon, jsem nechtěl, ještě zatím. No, ty mě vyvinčuje, že jsem tam neměli s autem, a jo. Trhni si, šerife. Já půjdu oknem, a já myslím, že máme nějaký překvapení ze zadu, ne? Nebo ten se respawnul? Asi jo. Dramatická hudba hraje, všechno je jak má být. Vloupejte si.
Považuje se to vůbec za vloupání, když jdeme jako v zombie apokalypse do nějakého baráku? Počkej, co říkal oknem? Já už jsem zase... Co? To triko, to asi bude hodně zabanovaný tohle video na YouTube. Big poop! Big foop doop máš na triku, holko kluku. Je to teda holka nebo kluk? Má to jako takový trošku prsa. Ale ten účes bráško, to, nebo bráchyně, to já vůbec nevím, jestli jak má chytrá horákyně. Ne, Sam Hoffman, tak je to... No ne, tak ale Sam může být vlastně nějaký holčičí jméno, jako Murika, no tohleto, a jako... To je prostě nějaký, to je nějaký transgender, no, to je moderní hra, takže je tam trans osob... Aha. Dobře, bylo odevříno, já jsem myslel jako, že se budu vloupávat, a ne. Jo, jo, jdeme na to a hned vypadneme, a já to asi udělám, nevím, jestli to mám teda udělat potichu, venku jsou asi baklažáni. Já teda půjdu potichu, abych nikoho nevzbudil, co mi dej za prdel, já to tu prohledávám, vypadni odsud. Já mám create perimeter, na to mám kašlu, vemu tady, no tak mi to dej, jo, já, ty vole, já mám naplněný, já jsem to nevyhodil v táboře. Já jsem Jantar, bože, to bude let's play tohleto. Já jsem takový nervózní vždycky do těch let's playů. Cože, díra v mým batohu, co... Ježišmarja, už se to tu roztáčí. Fajn, vy kurfiřky, na, tu máš. Průběh zablokován, dobrý. Nevadí, poradíme se všema, tebe kopnu do ksichtu. A dobrý, ty ho držíš. Headshot, až tebe. Tak, ještě tamhle vzadu jdou. Rychle, pokračujte, vy hovna. No, průběh plný zase to zastaví. Nebo to se zastavilo možná kvůli tomu, že měla ten rozsekaný batoh, ne? Co to bylo za texturu? Jinak, veďte poslíčky domů. Jo, teď musíme jít pěšky, teď nemůžeme nastoupit do auta, že jo, potichu. Co to je za psího prezidenta tady? Zaměstnanec z měsíce. What? Spanish? Aha. No dobře, takže ne, nemůžeme, promiň, Alane, nepojedeme autem, že jo, my půjdeme pěšky, že jo, kolem stát zombí. Kolem zombie horde, protože proč ne, kdybyste nastoupili do auta, tak on vás vyvinčuje, jo, jako nenastupuj do toho auta, já chci nechat sežrat. Tak, vymři. A jinak všim, no a přímo proti nám, jo, je to horda tamhle, to jde přímo proti nám, jako v pohodě úplně, tak to tu zkusíme, tudy, zkusíme to tu takhle prosníkovat, sneaky píky. Počkej, co, to je něco tady za náma. Doufám, že si nás ta horda všimne kvůli tobě, ale ne. Pojď rychle spodem. Pojďte spodem, vy hovna. Pojďte spodem, nikdo nic nevidí. Žádný zombie. Ty vole, tamhle, ne, ať si nás nevšímá. Já budu chvilku úplně v klidu. Naprosto nehnutě budu. Proč musí tamhle být ten zombík? Teď najednou, všimla se vás zombie horda. Mhm. Lol, jolo. Tak co, půjdou dál, nebo jenom tak chillujou tam vpravo? Hovada, vole. Ty se taky přibližujou tyhle, super. Děkuju, velmi dobrá hra. Velmi intuitivní hra tohleto. Co tam dělá teď ten zombie, co se děje? Ne. Žádný takový. Ubijte ho k smrti. Zalezte zase. Ne, ať tamhle ten si nevšímá. Nevšímat. Ne, proč jde sem? A jak to chodíš po té hoře, ty hovne? Jasně, jo, všimni si. Pojď, všimni si nás. Přilákej tu hordu. Why don't you? Ach jo. No a jinak, ty ve, proč? Proč jako? Proč tenhle ten jeden, proč? Proč Jiří Gut Jarkovský, proč? Pojď, vole, pojď no. Tak už pojď no, tak. Jasně, horda zombí upozorněna, děkuju pane Vávro, sice jste neprogramoval tuhle hru, ale děkujeme pane Vávro za hordu zombí upozorněnou, děkujeme. Prosím vás, hlavně ať mě tu nic nesežere, pojďte, no to proč jako, proč? Dělejte, pojďte, on se za chvilku Alan rozmyslí a řekne, lol jolo, já se od vás odtrhnu, jdu sám do tábora a vy tam taky běžte sami svojí vlastní cestou, pak už budeme moct vzít nějaký auto. Jasně, hele, ta horda zombie je prostě za náma, že jo? Ty vole, dobrý, už nás ztratili. Opravdu, tato mise, jako jedna z prvních, no to nevím, co bylo za stín, tohleto, jak mizím v tom stínu, vidíte, jak ten můj stín mizí, opravdu promakaná hra tohleto, graficky nemůžu nic vytknout.
Ale jak jsem chtěl konečně po té celé době, co jsem tam čekal a vyčkával pod tím a stejně jsme se prozradili, že jo, tak co jsem chtěl říct je, že jsem si všiml, že se ta hra seká, jako i ten záznam trošku, ale furt mi to nahrává. Ale jakoby je to jenom takový částečný a jenom jako na chvilku, třeba jako 10 vteřin se to seká, ale pak ta hra jede jako zase plynule, takže to pro mě zase není takový zádrhel. Tak co? Tak co, co mi řekneš? Teď se od nás odtrhneš, že jo? No, goddammit! Cars are too dangerous, just leave it! Kiss my ass, Alan! Lily needs these meds. No hlavně Ed ty léky potřebuje. Seru na vás, jdu domů. Díky, Cartmane, že jo, hlavně, že si předtím nechtěl, aby jsme brali auto. Thanks, Alan, very cool. Very cool, pane, very cool. Takže my budeme chytrý a dojdeme s tamhle pro policejního cruisera. Pojď za mnou. Získejte vozidlo, proč nejde za mnou tam ta mahulena? Ty vole, tuhle tu hru musíte milovat. Jak se kvéčkem se troubí, to by mě zajímalo, jestli má tohleto houkačku. Ne, on to má jenom klakson, okej. Tak, pojď sem, prosím tě, do toho... Co? Můžeš říct, co děláš? Nemyslím sebe, myslím toho holko kluka. Sama, nebo sama, já nevím, jestli je to sam nebo sam. Ale rozhodně mi to hodně připomíná mafii. Vypadni. Díky za svezení, já si tu rovnou vyhodím ty nepotřebný krámy, co jsem minule zapomněl tady vyhodit. Mitky Cotton, opravdu za to se omlouvám, to bylo opravdu nepřipravené, příště se lépe připravím, pane Okamuro, omlouvám se. Cyklofosfamid? Co to sakra, vole, pane, kdo tu dělá, vole, chemii? Tak, můžu vyhodit, co nepotřebuju, potřebuju tohle do pušky. Tyhle ty náboje nepotřebuju, tyhle ty nepotřebuju, co nepotřebuju, ještě tyhle dvoje léky, No a tohle to si asi nechám, no. Já mám ještě ten malý batoh, až najdu někde ten velký batoh, nebo možná ho tu mají, hele, možná. Ne, to furt tu mají ten malý. Za 24 vlivných bodů. Já mám ten malý, až budu mít ten velký, jak mám ještě dva sloty navíc, no. Dobře, takže si zkusíme najít někde batoh. A koukám, že se stmívá, paráda, Tome, to vůbec není špatná zpráva. Kolik je natáčím? 13 minut už? Fup, můj luj, to fakt utíká, když se člověk dobře baví v téhle hře. Já říkám, tahleta hra, to je možná tak na streamování, no, že vám to vydrží hodiny na streamu, jenže já nejsem streamer, já jsem jenom chudý let's player, co si nemůže dovolit streamovat, nemá na to čas a nemá na to jednak taky dostatek fanoušků, což je jako asi podstatný velmi. A říkám, na ty mý streamy by teď přišel tak jako 5 lidí, možná by se na ně dostavilo v čase, ve kterým bych byl ochotný streamovat. Bum, bum, bum. Je tu někdo? No, asi ne, tak to tu rychle prošacuju. Nezůstalo nic, Jsem tu opravdu užitečný. Tak, tohle mi, co to je, jo, to je batoh, takže mi to dej. Než jsem zjistil, že se dá do auta dávat jako tyhle ty batohy, tak jsem prostě vždycky ten batoh jako jel s ním na základnu jako zvlášť. Ne, to si můžete prostě vyndat v autě, tohleto auto má navíc ještě hodně míst na batohy. Takže zasedeme sem, tohleto vememe další bágl, plný surovin. Možná jsem si mohl zajet trošku inteligentněji, ale co už, počkej, tohleto vyhoď. To je nějaký podezřelý ticho. To se mi nějak nelíbí. Rozsvítíte nebo zhasnete, nepotřebuju baterku, ještě zatím vidím. Tohleto mi naval do inventáře. A tady hledat držet. No, to mám jedinou kliku. Tak, bořty mi dej do kapsy. Ještě je tu něco jako na prohledání, jo? Co tady je to bohatá benzínka. To tolik zásob nemají v žádným jiným baráku. Tak, další. Jo, ale docela fiasko je, když jedete s tím autem naloženým plně věcma a vy to auto pak převrátíte. To byste si normálně nejradši urvali hlavu. To je opravdu, to potěší. Tohle můžeme prohledat nebo ne? Jsme tady bez zedů, jo, bez zombíku. Zedí, jo. To mi připomíná policejní akademii. Zede? Tyhle, tady je to všechno, tady to je ještě...
Cože, tady je to ještě to celé na prohledání. Fajn, další batoh. Tady bude jako bagel, ne batoh. Počkej, proč jsem to nevzal? Já už něco mám? Počkej, co se děje? Prostě to odešlo, zbraň nezvládnuta. Tyve, tady mi to dává nějak moc nevyřešených questů, jak tak koukám, to se mi nedělo, když jsem hrál offscreen. No, tady máš batoh, tamhle už se blíží zombie horda, takže beru ten poslední batoh a jdu na základnu. Tak pojď, tohle to ber a jdeme pryč odsud, než se ta horda přiblíží. A budu se snažit nedemolovat si auto, jo, takže žádný najíždění do zombie hord u mě moc neuvidíte, snad, pokud nebude vyhnutí. O, tak ty vole, ten kamen, to si děláš prdel. Rozsvítíme si téčkem a jedem. Ty vole, tady ty pneumatiky, čím můžu projet a čím ne, mi řekni. Kurva, kudy to jedu? Neuslyšel mě ta zombie horda, je divný. Ty vole, tohleto policejní cruiser se řídí jak tank. Mohla by se hodit naše pomoc, cizinec v nesnázích, dobře, půjdu na to, abych zase neměl nesplněnou misi. No však víš, věci, vanastovy věci. Vypnu tohleto, jdu teda kam, přátelští přeživší, ale tady mi to házelo, cizinec v nesnázích, jak tam asi, je to blízko, tak tam asi zajedu, je to tak blízko. Tak. Doufám, že v tom videu bude něco vidět, aspoň na tom YouTube, bum. Tak, takže jdeme asi tady za těma. A můžeme, nevím, jestli tady bude jako pak naše základna taky, noví sousedé, otevři plus. A požvaníme tu s někým, požvaníme. S kým tady, jestli problém, kdo je šéf tady. Měl by se k nám připojit? Pojď, nebudeš litovat, pojď. Počkej, jdete i vy i s ním? Nebo nejdete? Ne, vy jdete někam nahoru, vy. Co? Průběh plenění? Jo, vy to tu pleníte. Máme zedy na 9 hodinách. To vidím rád. Ale když budeme potichu... O, sakra, oni se dole nějak zhlukujou. Taška je téměř plná. Průběh zablokován. Počkej, proč mám na zádech furt tenhle ten batoh? Já myslím, že jsem ho odevzdal, když jsem ho tam přivez. Co, kde? Tady se, ne, dole se dobejvají, ne? Proč to bylo slyšet, jak kdyby to bylo 2 cm od mýho ucha? Vymři. No, to je lepší. Tyvo, já jsem se tělek, jak si tu vyšel. Průběh zablokován, dobře, jak si tu napřed postaráme o ty zedy. Chcípni. Vymři. Ta tma mě opravdu nebaví v tom State of Decay. Kež by to šlo nějak přeskočit, jakože bych se vyspal a lootil bych další den. Průběh zablokován. Ježiš, řekni mi ještě, že sem přijde nějaká zombie horda. Finish it off, dobrý zakončovák. Průběh plenění pokračuje, vypleňte to tu, parchanti. Já si hodím tenhle ten baglus do auta. Cože tady je nějak moc těch... Kolik vás tu je, vy frajeři. Ale no tak, pojďte mi si někdo pomoct ven, ocenil bych. No už mám skoro rozbitou sekiru, už svítí žlutě. Chcípni. Ať to krásně vyzní. Nastupovat, převezměte přeživší domů, milé rád, nastupovat. Tak, nastoupili jste všichni? Tak, jedeme. Adios. Já volám na shledanou rodné údolí. Zhoda zombí, počkej, kam mám jet? Já jsem zase... kam to jedu? Jsem zase trošku spanikařil. Ne, nebudu si na vás plejtvat, děkuju. Nebudu si na vás plejtvat svůj policejní cruiser. Na jednoho možná, ale... Když totiž moc narážíte do zombí, tak jako... ani tak nepřekvapivě vám to jako ubírá... máme dobrý poškození už toho auta. Když narážíte do zombí často, tak vám to nepřekvapivě ubírá jako zdraví auta, takže to nebudu dělat. To bych řekl, že odsud to zvládnete, naschledanou. Naštěstí tady je to opravdu takový safe house, že tady to může někdo vysnajpovat, no ty zombíky. Teda aspoň doufám. Vysnajpujte někdo ty zombíky, prosím. Pojďte někdo na tu strážní věž a snajpujte, děkuju. Kolik máme? Tyve, už jenom 10 minut natáčení a to jsem v podstatě nic neudělal. Tahle ta hra opravdu, to je fakt, to musím považovat jako oddychovku, ne hru, kterou budu jako
primárně dělat do videí, ale to bude, tohle bude opravdu jenom oddechovka, že udělám jako jednou za čas nějaký video, ale takhle, nebo když se mi prostě bude chtít hrát ta hra, tak udělám jako to video s tím, ale jako nemá to cenu fakt jet jako do let's play jako primárně, protože je to tak nekonečný a v tom jednom videu půlhodinovým uděláte jako třeba dva úkoly a nic důležitýho. Ty vole, čo se to stalo? Počkej, tu krávnou brokovnici, jak ho jí bere. Ty vole, proč je tu tolik zombíků, what the f? To se mi nikdy nedělo, když jsem hrál, ale jo, dosa to krosí, můžeš se prosím mě tou puškou trefit? Ach jo. Ty vole, tou brokovnicí. Udělej ten kotoul, plz. Odkud se tu berou? To je snad... Jo, já bych si měl asi doplnit, což? Na, kopni do sebe ty pilule, jak Max Payne. Ty prosím tě, doufám, že máš nekonečno nábojů v té brokovnici. Pojď mě krejt. Sestřičku, zombie sestřičku sejmeme. A budeme brzo potřebovat novou mílí zbraň. Mně se mi to zdá jako ohromadu těžší, jak to hrajou do těch videí. Takhle těžký to nebylo nikdy. Takže co tu vyhodíme? Nějaký Xanax? Vyhodíme tu bořty? Jedna série, druhá série. Nemáte tu nějaký mílý zbraně? No klacek, ty vole. No, máte tu moloťáky? To by se hodilo na jako ty hordy zombí, no, když mě přepadnou. Bych si nejradši ty dva takhle jako nechal v tom inventáři. Na termoska je mi na hovno, tlumič vůbec jsem nepoužíval. Zkontroluji si znovu mapu? Co? Jo, já jsem tam ještě nebyl, já jsem pomohl tady těm druhým. Dobře, tak teď půjdem se mnou na tohohle toho cizince v nesnázích, ale jde tam horda, takže nevím, jestli to stihnu. Ale já jsem vlastně chtěl trošku potunit tady ten tábor, že jo. Čili uděláme tohle, kolik máme vlivných bodů. Ať tamhle ta pomoc, na pomoc vypadne vlevo. Já vím, že to můžu dělat, to mi nemusí jako psát furt. Ne, už zase jsou tam jako vtipy, triky vlevo. Já to vím, už mi to tam nemusíte psát, to převtělení, já už to nějak zvládám, možná. Ale tady dáme rozhodně tohle, nabídnu především, ne, já jsem chtěl ale tu strážní věž, čili tady to a můžeme dát odstřelujte zombí. No a teď bude minutu ostřelovat zombí a je to jenom za pět těch vlivných bodů, tak to není zlý. Můžeme rozšířit bezpečnou oblast okolo našeho domova, souhlasím. Takže zpátky, něco tu vybudujeme a budeme k tomu sbírat materiály posléze. Co tu můžeme vybudovat? Tohle už máme, ne? Jako lékárnu nebo místnost pro medika, to je tam venku umístěný. Tyve, vidíte na tom radaru ty tečky, jak se sem přibližují? To se mi vůbec jako nelíbí. Prosím vás, postarejte se o někdo, o ty zombíky. Se tu snad množej. Hovada. Už všechno? Může to být prosím všechno? Já si přebiju Winchesterovku. Co je to? Přebíjení na 3 hodiny. Real life přebíjení trošku. Tak, co ještě všechno tu můžeme potunit? Unavená, no já už jsem unavená. Ne asi, ty už za ní hraju za tuhletu mahulenou hodinu. Ještě aby nebyla unavená. Tak co tu nemáme z těchto věcí? To ještě nemůžeme, nedostatek materiálu na tyhle ty věci. Vybudovat zahradu, jo, jako aby jsme si mohli pěstovat plodiny asi. Ale tyhle ty všechny věci máme, spací prostor a takový, to tu všechno je, můžeme to možná trošku potunit. Jenže nemáme ten materiál, že jo, potřebujeme dílnu, jenže tu dílnu, máme ji tu někde? Dílna to je workshop, ne, a ten můžeme postavit. Základní dílnu, tak to tu nemáme, tak to bychom mohli tady se stavit. Bez tak mi to za chvilku řekne, že nemáme dost materiálu, postavit to za 14 minut. To je velmi pomalá hra tohleto. Tak děkuju, pastore, přišel jste s křížkem po funuse. Never mind. Já do sebe kopnu ještě jedny pilule. A když tak si vezmu takhle svačinku, abych náhodou nemáškol F-ko a neměl v ruce zápalnou bombu. Kolik máme? 41? Tak ještě 6 minut, no to vydržím tak nahrávat. Já už jsem chtěl máškou F6 pro rychlou uložím, to z toho se tu nedočkám. Dobře ty, jako, jakže se jmenuješ ty holko kluku? Sam, jako takový to unisex jméno, že jo, aby ještě víc nebylo poznat, jestli je to holka nebo kluk, tak mu dali unisex jméno, to je ty postavy. Ty, kam ty se, co to je za duchařinu tohleto, co si tu jezdíš po podlaze bez použití nohou? Já se ale chci převtělit v Markuse. Kde seš, Markuse, ty seš určitě odpočinutý, ne? Kde je?
tady zraněn, zraněn? Což si já prdel, ne? Oni jsou oba už tyhle ty zraněný? Tak počkej, já se přepnu, jo takhle, já můžu se kvéčkem přepnout, já nemusím k něm dojít, já se můžu do nich rovnou přepnout. Okej, okay. Odborník na posilovnu? Puh, why not, why don't you? I ain't even mad, budu odborník na posilovnu chvilku. No, asi tak 5 minut, no, v tomhletom partu. Ale co, mám vůbec něco? Já nemám ani ganu žádnou za tohletoho vola. Co mám, co to má, co to má za kroužek, ty vole, čím to bojuje, tím mílíčkem? Vy tu asi žádný kvéry nemáte, co, defaultně. Máte tu náboje, pár nábojů, to jo. Ježišmarja, já tam nechci chodit v noci a ta noc tu může trvat taky celý příští video, co to budu hrát. Madonna mia, a těch zombíků kolik tu je? To není normální, to je fakt nějaký moc nahypovaný tady ta obtížnost. A přitom si tu nemůžete zvolit obtížnost, to je furt stejný. Dobře, tak jdu asi tajně lootit nějaký místo. Tak ty si vyjumpnul hodně vysoko, míříš hodně vysoko teda. Je, zombí horda upozorněná, naschledanou. Mám je za tím úkolem, nebo mám lootit baráky tady? To jsou otázky, samé otázky, no jasně, tady ty tvoje truc, jako na truc. Já nevím, jestli dělám dobře, já bych asi měl zdrhnout, ty vole. Přilákám tu 20 000 zombí. Jak to, že tady, já myslím, že jsou tam lidi tady, v tom baráku, jo, oni jsou tu lidi. Co když tam hodím moloťák, tak... Tvoje, dobře se z toho dostal. To ukopni mu hlavu tím kroužkem. No tak, můžu ještě někoho. Tvoje, dobrý zakončovák. Chcípni. Zakončovák, plus, zakončovák. Nemusím. Zakončovák. Počkej, už ti jdu na pomoc. Tak, z téhle strany, z jedné strany, z druhé strany. Nemám žádnou ganu, je to fajn. Dej mu ten zakončovák. Já počkejte, už je nějaký ten velký zombie? Co se to... Přesně, jdeme pryč, rychle. Dám si svačinku pro rychlé doplnění staminy. Počkej, do tebe jenom strčím, uhni. A jdeme do auta, pojď do auta. Pojď za mnou, Salvatore. Ne, už tam nebojuj, už pojď do auta. Děkuju moc, děkuju vřele. A vezu si tě sebou. O jeden hladový krk navíc, to je super. Horda zombí před náma, je dobrý. Ach jo, nesmíte se na mě zlobit, já jsem takový let's player pesimista, no. Jako kdybych to ale nehrál offscreen, jako kdybych si to prostě předtím jako neprojížděl, tak řeknu, dobře, tak je ta hra asi fakt takhle těžká, ale to máte opravdu jako úplně randomy, co se vám tu stane, jo, jaký event. Kdo vám tu na vás vyskočí. Dobrý, tak máme novýho, ty vole, takovýho Mitche Buchanana v důchodu. Tak to jsem si fakt pomohl. Máš aspoň nějaký zbraně, nebo tě musíme dovést až dovnitř? Počkej, doprovoď přeži... A kam? Cože? Já ho mám vzít sem, já myslím, že ho beru k nám domů. Pardon, mám malá chyba ve výpočtu. Jdeme pryč s Mitchem Buchananem, ten nebude v naší osadě, nebojte se. Zapomeň, paní zombie, zapomeň. Ty vole, horda, malá hordička zombie. Tak, nejlepší je samozřejmě se držet vždycky na silnici, jo. Hordu zombie můžete vždycky jako opět pěkně, fešně nebo smikovat, ale musíte se držet na silnici, to je základ. Protože jakmile riskujete jízdu terénem, tak můžete skončit hodně na dlažbě, hodně budete někdy. Tady jsou vždycky, já myslím, že to tu je jako různě, ale tyhle ty auta jsou tu vždycky naskriptovaný, že jsou tady na té křižovatce sražený. Takže vám to tu dělá jako problémy. Tak jo, tady máš. Vlastnost objevena, mimo provoz, co to sakra je za vlastnost, to je dobrá vlastnost. Mimo provoz, taky bych chtěl mít takovou vlastnost. Každý povrch má své vlastnosti, tak jsi v tom baráku nebo nejsi? Jo, díky, konec. Ukládám, no a já to tady ukončím, dobří lidé, nejenom, že se to ukládá, já to ukončuju. Ach jo, říkám,
na dlouhý jako roztáčení tohohle toho se mi to jako nezdá. Je to, pro mě je to zábavná hra, ale tam to končí, jo. Je to zábava, je to prostě jako výplň, když zrovna nevím, co bych jinýho hrál, nebo mě ostatní věci jako nebaví, tak si zahraju tohleto, ale jinak bych se rád jako soustředil spíš na ty příběhové hry, jako toho Prince z Perzie, kterýho hodlám roztočit opravdu, jako doufám, že minimálně v příštím roce, v novém roce teda. No a ještě mám ten Half-Life, no a ještě tu Mafii. Takže příběhové hry jako budou přednostně, pokud možno. Ale ano, pokud se vám i přesto líbilo, víte, co máte dělat, dávejte ty lajčíky, dávejte odběr, pokud se vám líbí moje tvorba, a v příštím nějakým videu, který udělám, čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.